Už jsme byli v Satelicích, Belích, Radonicích, Letňanech, Přezleticích i v Kostomlátkách, ale doposud jsme nebyli v Jenštejně. A protože se 7. dubna narodila místní celebrita, natáhli jsme pořádný boty a vyrazili do lesa. Tak pojď, Beru. Tak já jdu. Úředně zkoušený znalec léčivých bylin Jan Mikolášek o sobě tvrdil, že léčil přes 5 milionů lidí a předepsal vagóny bylin. Vycházel z jednoduchých počtů. Jako bylinář působil téměř 50 let. V době největší slávy za ním chodilo denně kolem 300 lidí, někdy i víc. Mikolášek, který se narodil 7. dubna roku 1889, sice neměl lékařské vzdělání, ale dokonale znal byliny a věděl, kterou na co nasadit. V roce 1918 poznal Josefu Míhl Bacherovou, která určovala diagnózy z moči. Rozpoznala v něm mimořádný talent a zasvětila ho do způsobu diagnózy. Nikdy nechtějí dělat zázraky, chlapče, to lidi neodpouští. Ale vy děláte zázraky. A starou Belu. Věř a bude líp, to je moje zaklínadlo. Později léčil Mikolášek prvorepublikovou elitu a následně i nacisty. Jako pacienta získal Martina Bormana i protektora Karla Hermana Franka. Několikrát se přestěhoval, až zakotvil v Jenštejně, kde si na rozlehlém pozemku nechal postavit krásnou vilu s bytem i ordinací, ve které léčil. Vedle domu byl domek se skladem a mísírnou bylinek. Mikolášek poskytoval diagnostiku onemocnění zdarma, ale bylinky prodával, díky čemuž zbohatl. I po komunistickém převratu pokračoval Mikolášek dál ve své práci. Přestože Československo v 50. letech nebylo místo, které by přálo soukromému podnikání a Mikolášek režim dráždil okázalým způsobem života a vírou v Boha. Ochranou ruku nad ním ale držel tehdejší prezident Antonín Zápotocký, kterého Mikolášek zachránil před amputací nohy. Po Zápotockého smrti po něm ale soudruzi začali jít. Nakonec byl zatčen a nazván šarlatánem a ve vykonstruovaném procesu obžalován zkrácení daní, korupce, předražování bylin a nepovolené stavby. Měl strávit 3 roky ve vězení, zakázali mu činnost, nechali mu propadnout majetek, včetně zásoby bylin. Také na 5 let pozbyl občanských práv. Mikolášek se odvolal a soud mu přidal ještě další 2 roky. Teda k zakomu oficinále, čili tě vězdí co mají těch. 5 na podporu horních se zdýchacích. Kořen zvyšuje produkci slučej, urychluje peristaltiku. List zmírňuje příznaky zánětu ledvin a cest močových. Zázrak. Po propuštění v roce 1964 se už léčit bál. Zemřel v chudobě. V roce 1973 v 84 letech. Je pochován na Olšanských hřbitovech. Tam si dojděte. Tak tohle jsou takový ty kecičky z internetu. Navíc film o Mikoláškovi Šarlatán byl hitem letní sezony 2020 a mnoho z vás ho určitě vidělo. Ale spíš se pojďme podívat, co k tomu má náš kronikář Jaroslav Erpek, který se za Mikoláškem vypravil. Od roku 1941 stal se Jenštín známým v celé republice. Vystavil si tam vilu rostlinář Jan Mikolášek. Léčí všechny nemoci čaji ze suchých bylin. Lidé z celé republiky denně sem přijíždějí a pevně věří, že jim pan Mikolášek svými bylinkami vrátí ztracené zdraví. Průměrně 100 i více lidí se tísní v čekárně a čeká na audienci. Podle toho, jak přicházejí, dostanou od sluhy pořadové číslo a postaví se do řady. Bylinář podívá se proti světlu na moč, někdy se vyptá na nemoc, někdy si pacienta ani nevšimne a dá mu tištěný lístek. Celý tento proces trvá 1 až 2 minuty, málo kdy déle. S lístkem jde pacient k druhému stolu, kde mu pomocník vydá 1 nebo víc balíčků s návodem k užívání. Zaplatí 25 korun a je hotov. Muž 38 let. Chronický zánět dolnice zdýchacích. Užívat směs číslo 3 po dobu 5 týdnů. Teplé zábaly a obklady z usího sádla.
Už několikrát mluvili lékaři proti tomuto šarlatánství do rádia, odradovali lid od takového způsobu léčení, ale marně. Vláda má přeci moc, aby mu to léčení zakázala, ale neučiní tak. Pan Mikulášek má velký vliv na náš národohospodářský život. To jsou miliony, které lidé projedou vlaky a autobusy z celé republiky, jsou tu veliké daně, které Mikulášek platí, je tu velký zisk za seno, jak v rádiu říkali, ale toto seno pochází ze státních a národních plantáží a cena je určena cenovým úřadem. A Mikulášek pro svoji potřebu spotřebuje málo. Možno říci, že co vydělá, rozdá. Udržuje 4 nadační lůžka v dětské nemocnici, štědře podporuje všechny ostatní školy, spolky, Červený kříž a nevím co všecko. V roce 1956 byl jsem s touto kronikou u pana Mikuláška a prosil jsem, aby mi pověděl něco ze svého života. Ale hrubě mě odbil, že si nepřeje, aby se o něm psalo, a když jsem mu řekl, že o něm do kroniky přece napíši, ale jen to, co od lidí slyším, řekl, napište si tam, co chcete, poroučím se. Vím jen to, že pan Mikulášek je velmi nábožný člověk, má v zahradě sochu Kristovu, postavil v zahradě kapli, ale dovede být hrubý, pacientkám sprostě vynadá, zvláště přijde-li k němu namalovaná žena. Tak vidíte, s osobou Jana Mikuláška to úplně jednoduchý není. Mě by třeba vyhodil, ale byl kmotrem našich zvonů, které se nově světily, a celou tu slávu zaplatil. Zázračný léčitel nebo šarlatán? No, tak je to trošku oslý můstek, že jo? Přece jenom Jenštejn není vinař. Ale já si myslím, že vaši rodiče a prarodiče dost často u Mikuláška byli. Moje babička, která bydlela 70 km za Prahou, například u Mikuláška byla, takže vám můžu ukázat, jak vypadal ten jeho recept. Takový unifikovaný bylinky. Tady vám zaškrtal, co máte brát. Je písmo jeho. Tady máte dopsáno, nebo jeho asistentem, nelehejte na levou stranu. To nevím proč, babička byla chudokrevná a hubená. Ve vile Jana Mikuláška je už řadu let domov důchodců a vila samotná byla razantně přestavěna. Ale ta lesní kaplička, co si Mikulášek nechal postavit a chodil k ní odpočívat, tak ta tady pořád je.